Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a s ní i pravidelné zprávy studia Berlín Svobodného rádia. Dnes máme opravdu těch zpráv velice, velice mnoho a proto se omlouvám, pokud se na nějaký z uvedených zpráv nedostane. Určitě ty zprávy potom zbývající se k ním dostaneme v pátečním vysílání. Tak a teďkon už teda přehled dnešních zpráv. Jako první se podíváme do Rakouska, protože tam je zaveden celostátní lockdown. Jsou tam zavedena přísná opatření a k těm nám něco víc poví, tak jako minulý týden, Pavlína z Vídně. Dalším tématem budou témata zejména týkající se Německa, protože, jak všichni dobře víme, tak česká vláda přebírá zejména německé, takzvané německé modely. První zpráva se týká německé budoucí německé vlády, protože vítězné německé politické strany podepsaly koaliční smlouvu. V Německu do metra nebo do tramvaje bez testu prostě nelez. Co musí vědět němečtí cestující? Jaká pravidla ode dneška platí v Německu na pracovišti a pro home office? Například Bádensko-Württembersko, tak to dalo do lockdownu rovnou 3 okresy. Na konci letošní zimy bude každý v Německu očkován, uzdraven nebo mrtev. To prohlásil do médií německý ministr zdravotnictví Jens Spahn. A článek potom hovoří i o tom, že EMA, Evropská agentura pro léčiva, schvaluje již nyní vakcínu pro malé děti. V některých spolkových zemích ani očkování nestačí. Vánoční trhy jsou zakázány. Ne celoplošně, ale je to od spolkové země ke spolkové zemi. Šéf E.ONu potom varuje před výpadky elektřiny v celých německých městech a důvody jsou skutečně pikantní. No a podíváme se i krátce do USA, protože ty uvalily další sankce kvůli Nord Stream 2. Co je velice zajímavé, koronavirus, ten útočí jen ve vyspělém světě. Chudým zemím se vyhýbá, jak uvádí německý mainstreamový deník Die Welt a Světové ekonomické fórum, tak to o situaci v Africe naopak záměrně lže. Tak a já už ve vysílání vítám Pavlínu. Pavlínko, ahoj, zdravím tě z Berlína do Vídně, dávám ti slovo a řekni nám, jaká je situace v Rakousku po té, co tam byla schválena, nebo co tam jsou od pondělka v platnosti ta šílená drakonická opatření. Tak já vás zdravím, krásný večer a jak víte, tak Rakousko ohromilo touto zprávou, že od 1. února bude povinné očkování. Takže vlastně to ohromilo všechny evropské státy. Lidé soucítili s námi, stáli před rakouským velvyslanectvím v různých zemích a protestovali proti tomuto rozhodnutí vlády, které je prakticky nezákonné, ale i přesto vláda prosazuje svou. A Rakušani jsou prakticky ohromeni touto zprávou, jak očkovaní, tak i neočkovaní. Opravdu, co jsem mluvila s lidmi, tak opravdu tato zpráva všechny prudce zasáhla. Hlavně Rakušani taky se brání vůči tomu očkování, hlavně kvůli dětem, protože pro děti je to opravdu zkáza. My tady máme, vlastně v sobotu probíhaly, díky tady tomu rozhodnutí, probíhaly velké demonstrace, bylo to ve Vídni, kde se zúčastnilo 100, říká se až 300 tisíc lidí, to nevím, jako jsou různé zdroje, kde se prostě, samozřejmě média tvrdí úplně něco jiného, ale opravdu tam byl velký počet lidí. Pokud jste měli možnost sledovat, tak jste viděli, že ten počet těch demonstrujících byl ohromný. Takže to byl takový úspěch, že prostě Rakušani ukázali, že jsou proti tady tomu rozhodnutí a
bojují za svobodu. Tím jsem chtěla také říct, že další dny poté probíhaly demonstrace v ostatních rakouských městech, jako byl Innsbruck, Bregenz a já nevím, kde vše, prostě Salzburgsko, Sankt Pölten, co já ještě vím, a prostě se to rozjíždí a plánuje se. 1.12. se plánuje generální stávka, a to nejenom v Rakousku, ale i Německo, co jsem slyšela, co mám jako ze zdrojů. A takže prostě lidé to nevzdávají a bojují a bojují, a myslím si, že to je dobře, protože pokud my se za to nepostavíme, tak nikdo za nás to neudělá. Promiň, já se tě jenom zeptám. Já jsem četl, tuším, že to bylo na rakouském mainstreamu na Krone, který měl v titulku právě taky zprávu, že po téhleté velké demonstraci, která proběhla ve Vídni, že není vyloučená právě generální stávka. Takže nemáš nějaký informace o tom, kdo by se do ní eventuálně teda reálně připojil? Informace na to, to bychom mohli probrat ještě v dalším vysílání, na to jsem si ještě nepřipravila. Mm-hmm. To je jenom to, co jsem četla v Telegramu, mm-hmm. že tam Martin Ruta, to je vlastně vůdce těch demonstrací, který pořádá tyto demonstrace pro Rakousko a je spojen s ostatními zeměmi, tak ten právě už se o tom zmínil a jsou tam prakticky už jakoby tam svolávají na tady tu stávku. Mm-hmm. Takže jako si myslím, že to v plánu je, protože opravdu už se to objevuje a četla jsem to už hodně často. Aha, jako přímo podrobnosti o tom nevím, protože jsem vlastně nevěděla, že bychom se o tom tady bavili. Měla jsem si to připravit, to vím, ale prostě nějak jsem si říkala, že ještě si to pročtu pořádně a mohli bychom to probrat v příštím vysílání. Určitě. Opravdu to chtějí udělat, jako četla jsem to tam a připravují to. Mm-hmm. Ale kdo všechno se zúčastní, nevím, ale ten Martin Ruta to opravdu chce, aby lidi položili práci a šli do toho. Mm-hmm. Protože opravdu za nás to nikdo neudělá. A pokud my nebudeme nic proti tomu dělat, tak nebudeme svobodní. Jo, takže to jsem chtěla k tomu říct. Dobře. A ty tam máš potom ještě další zajímavé zprávy. Tak co jsi mi říkala před vysíláním, tak jestli prozradíš. Takže třeba například šéf lékařské komory sepsal takový návrh, nebo navrhnul, že prostě ti neočkovaní by měli odevzdávat daně, jakoby takové koronné, za to, že nejsou očkovaní, 100 euro měsíčně. Takže to jako už je opravdu přes čáru, jakoby. Mm-hmm, to jsem taky četl, ano. Parlamentu samozřejmě máme každý den nějaké negativní zprávy, už to ani poslouchat nechci, pořád prostě proti těm neočkovaným a jo, a už to ani nechci poslouchat. Je to denně a denně nějaké zprávy a samozřejmě FPÖ jsou jediní, kteří se proti tomu staví a bojují za naši svobodu. A opravdu ty projevy, co tam jsou v tom parlamentu od těch modrých, od těch svobodných, tak ty jsou opravdu, musím říct, že je vidět, že se za nás staví, že opravdu nás to nechat nechtějí, ale samozřejmě oni si vedou pořád svojí, pořád vyhrožují nějakými pokutami, pokud se nenecháme očkovat, tak nám hrozí pokuta až 3,5 tisíce euro, jo, samozřejmě pokud zavedou to povinné očkování, tak od toho února se můžeme připravit na tyto sankce, které nás čekají, jakoby, pokuty. Samozřejmě za neukázání, nebo když nás policajt zastaví někde, že půjdeme do obchodu nakoupit, až budeme mít po lockdownu a samozřejmě bude zase možný vstup do obchodu, tak samozřejmě pro ty uzdravené a pro ty očkované. A pokud my se neprokážeme nějakým tímto, že máme očkování nebo že jsme uzdravení, tak prostě hrozí až pokuta 1450 euro. Jo? Ano, ano. Tak asi tak. A pak mám další ještě zprávu, co jsem chtěla říct, že rakouská lyžařka Franciska Krič prostě ukázala svoji statečnost a řekla veřejně a i na Instagramu, že se nedá očkovat, že je prostě proti tomu a že prostě
odmítá toto očkování a tím pádem jí hrozí, že se nemůže zúčastnit lyžařského závodu v Pekingu a v Americe. Ale ona prostě to tak bere, protože ona se nechce dát očkovat. To prostě jasně prohlásila. Mm-hmm. Tak to jsem ještě chtěla říct, že prostě už i rakouští sportovci se bouří. Nevím, jak to je s tím Dominikem Thiemem, tím naším tenistou, ten taky celou dobu říkal, že se nedá očkovat a teď najednou prohlásil, že se dá očkovat, ale tomu se nevím, jak se mám k tomu vyjádřit, ale vím, že prostě už lidé si to nechtějí nechat líbit a že i sportovci se začínají proti tomu bouřit. Mm-hmm. Jsem chtěla ještě říct. Tady v Německu je například fotbalista Kimmich, tuším, že by mu 24 let, tak toho dávali média a politici i za příklad a taky nedávno řekl mediálně, že se prostě očkovat necháte nechce, protože k tomu nevidí jediný důvod. Takže ono je to v podstatě, takovýhle případy jsou zřejmě všude. Dobře, máš tam, Pavlí, ještě něco? Přemýšlím, co bych ještě tak mohla říct. Jo, samozřejmě už dostáváme také obsílky, že se máme nechat, tedy oni nás prosí, že by bylo dobré, kdyby jsme se nechali očkovat, už to rozesílají. Ne, že by to rozesílali pro ty lidi, co jsou v rizikových skupinách, ale rozesílají to všem, co ještě nejsou očkovaní. Já jsem to teda ještě nedostala, ten dopis, ale moje kamarádka, co bydlí kousek ode mě, ta už ten dopis od starostkyně dostala. Takže to jsem ještě k tomu chtěla dodat, že už i budou obesílány zásilky lidem, aby se nechali očkovat. Takže to a posílili ty očkovací autobusy všude, takže lidé tam stojí už fronty, protože už ze strachu jenom proto, že vláda pohrozila těma pokutama, tak lidi utíkají ne ze strachu před koronou, ale ze strachu před těmito pokutami. Před sankcemi. A sankcema a tak dále. Takže myslím si, že už je toho moc. Mluvila jsem s mnoha lidmi, co mají děti a děti už to taky nesnášejí psychicky. Hlavně ty školy, že prostě rakouská vláda řekla, že rodiče mohou děti do školy posílat, ale i nemusí, jako to už je prostě na hlavu postavený, nevím, co si o tom myslet. Můžou, ale nemusí a tak dále a tak dále a pak zavírají třídy, když tam najdou nějaké pozitivní koronou děti, takže posílají zase, zavírají celé školy nebo třídy. Prostě je to ta samá komedie, co minule a myslím si, že to bude horší a horší. Takže uvidíme, budeme to samozřejmě sledovat. Já to sleduji tady v Německu. Mimochodem, jak jsi hovořila o tom očkování těch dětí, tak já k tomu mám dneska právě taky jednu velice závažnou zprávu, která se jen tak, jak se říká, pod čarou objevila v mainstreamu německým, tak jako pěkně schovaná, aby nebudila moc pozornost, ale je to tam napsáno černé na bílém. Dobře, Pavlí, já musím se dostat k dalším zprávám, takže já ti teďkon poděkuju. Určitě se v příštích zprávách opět spojíme, budeme sledovat tu situaci a já ti přeju pro dnešek ještě jednou pěkný večer. Taky nápodobně. Díky. Krásný večer, ahoj. Tak, to byla Pavlína z Vídně a my jdeme na další důležité zprávy. Vítězné německé politické strany podepsaly koaliční smlouvu. Němečtí sociální demokraté, Zelení a Svobodní demokraté dnes podepsali koaliční smlouvu a zveřejnili své plány v době jejich vládnutí. Ministryní zahraničí se stane předsedkyně Zelených Annalena Baerbock. Ministrem financí potom bude Christian Lindner z FDP, od Svobodných demokratů. No a Merklovou na postu kancléře vystřídá Olaf Scholz, šéf sociálních demokratů německých SPD. Německo půjde mnohem razantnější progresivní politikou, než tomu bylo za vládnutí Unie CDU-CSU. Čeká nás více klimatu, více genderu, více socialismu.
SPD, Zelení a FDP se dohodli na koaliční dohodě o nové spolkové vládě pod vedením nového spolkového kancléře Olafa Scholze, kterému je 61 let. Přes měsíc o problémech podrobně vyjednávalo téměř 300 politiků. No a zde jsou nejdůležitější body z koaliční smlouvy. Nová spolková vláda se chce vypořádat s velkými sociálními výzvami roku 2020. Co je tím míněno? Ochrana klimatu, digitalizace a soudržnost společnosti. Chtějí vytvořit politiku, která, cituji, konkrétně zlepšuje životy lidí a nabízí bezpečí v době změn. Mezi ně patří dostupné bydlení, dobré mzdy, základní přídavky na děti, které děti vymaní z chudoby, a stabilní důchody. Takzvaná Ampel Koalicion, tedy koalice těchto vítězných tří stran, chce vytvořit společnost respektu, která, cituji, chápe rozmanitost jako sílu a uznává každý úspěch a každý životní plán, jak se uvádí v koaliční smlouvě. To také zahrnuje nový občanský příspěvek, takzvaný nepodmíněný příjem, minimální mzdu 12 eur a možnosti účasti mladých lidí. Na 400 tisíc nových bytů ročně, z nich 100 tisíc by bylo financováno z veřejných zdrojů, protože, jak se ve smlouvě přímo uvádí, dostupné bydlení je sociální otázkou naší doby. Německo se má stát klimaticky neutrální do roku 2045. Ampel Koalicion chce položit základní kámen k posílení Německa jako průmyslové a inovační lokality a tím dlouhodobě a udržitelně bezpečných a dobrých pracovních míst. K tomu by se však museli masivně rozšířit obnovitelné energie a rozšířit i sítě. Tak a my se dostáváme k další zprávě. V Německu dneska zůstaneme, protože do metra nebo tramvaje v Německu bez testu nelez. Co musí vědět nově cestující? Pokud chcete od poloviny příštího týdne cestovat autobusem nebo vlakem, potřebujete víc než jen jízdenku a roušku. Kvůli ochraně před koronou budou pravidla 3G platit i v místní dopravě, respektive už platí ode dneška. Virolog Christian Drosten je ale překvapivě skeptický. Dopravní společnosti se obávají ekonomických důsledků. Doprava pouze s platnou jízdenkou, tak je napsáno na dveřích vlaku podzemní dráhy, tramvají a autobusů. Jen jízdenka ale už právě nestačí. Už dávno se v Německu neobejdete bez roušky a nyní by neměla chybět třetí věc, takzvaný 3G certifikát. Z důvodu ochrany před koronavirem je cestujícím povoleno používat městskou a meziměstskou hromadnou dopravu pouze v případě, že se prokážou očkovacím průkazem, potvrzením o tom, že prodělali COVID, nebo aplikací, že byli očkováni, uzdraveni nebo testováni. Začátek platnosti tohoto nařízení je ode dneška, kdy se 3G uplatní, ale v dálkových autobusech a vlacích zatím ještě není jasné. Spolková vláda předpokládala též zavedení na dnes. Záleží ale na tom, kdy spolkový prezident Frank-Walter Steinmeier podepíše novelizovaný zákon o ochraně před infekcemi. No a protože ho podepsal už, tak i v autobusech a vlacích dálkové dopravy je toto pravidlo zavedeno.
Výjimky pro děti, děti a mladiství, kteří chodí do školy a děti do 6 let nepotřebují v místní dopravě žádné potvrzení o uzdravení, očkování ani zotavení. Od studentů se očekává, že budou ve škole podstupovat pravidelné testy. K testování, každodenní dojíždění do práce na univerzitu nebo na nákupy může být pro neočkované komplikovanou záležitostí, zvláště pokud k testovací stanici potřebuje právě dojet autobusem nebo vlakem. Na začátku cesty nesmí být proveden test dříve než před 24 hodinami. Zaměstnavatelé musí provádět 2 testy týdně na pracovišti. Na testovacích stanicích probíhá minimálně 1 občanský test, jak se tyto testy jmenují, týdně zdarma. Kdo si bude muset nad rámec tohoto další testy hradit, zatím není známo. Takže vážení posluchači, kdo by se z vás chystal do Německa například na vánoční nákupy a chtěl by použít městskou hromadnou dopravu například v Drážďanech nebo v jiném městě, tak prosím pěkně do dopravních prostředků pouze s testem nebo s očkovacím průkazem. No a kontroly, zajímavé jsou kontroly v místní dopravě. Na požádání je totiž nutné předložit doklad. Podle zákona jsou za kontroly odpovědné sami firmy, navzdory všem varováním, že jejich zaměstnanci nejsou 3G policií. Dopravní podniky se proto již na místě obracejí na policii a regulační úřady, aby mohly být společně prováděny účinné namátkové kontroly. To uvedl Svaz německých dopravních podniků. Zároveň to zvyšuje bezpečnost, kterou naši inspektoři potřebují k provedení tohoto obtížného suverénního úkolu. Konec citátu. Hesenské dopravní podniky se už dohodly na namátkových kontrolách s policií a regulačními úřady. Šéf Rhein-Main-Verkehrsverbund Knut Ringa také apeloval na osobní odpovědnost, podobně jako rychlostní limity, které většina lidí dodržuje i bez úplné kontroly. A německé dráhy Deutsche Bahn, jak se s novými požadavky vypořádá, chce tato skupina oznámit začátkem týdne. Německé dráhy Deutsche Bahn ukázaly, že jsou otevřeny pro tato 3G pravidla již v rané fázi. Je pravda, že v ICE, tedy Intercity Expressu, je snazší hlídat cestující než v podzemní dráze, tedy v metru. Komplexní kontroly ale nelze čekat ani na železnici. No, k riziku infekce uvádí Die Welt, s rouškou není riziko nákazy covidem v autobusech a vlacích vyšší než jinde. To zdůrazňují dopravní společnosti od začátku pandemie a odkazují na studie. Virolog Christian Drosten nedávno utlumil očekávání 3G v provozu. Člověk se nachází v době vysokého výskytu a musí počítat s tím, že přítomní očkovaní lidé mají značné riziko, že se nakazí neodhaleni. Cíl ochrany neočkovaných lidí před infekcí se tak míjí. A ekonomické důsledky? Pokud se počet cestujících v autobusech a vlacích pohyboval kolem 3/4 naposled jako před pandemií, dopravní podniky nyní očekávají opět pokles, s tím, že miliardový státní záchranný balíček nad místní dopravou nastaví i v novém roce. Počítají. No a taxíky, tak tady je to velice zajímavé, protože cestující tam nemají vůbec žádná omezení přístupu. Pravidlo 3G, tedy prokázat se očkovacím průkazem, nebo průkazem nebo důkaz předložit důkaz o uzdravení nebo test, neplatí. Průmyslu se ulevilo, že řidiči taxíků nemusí kontrolovat koronavirové testy a očkovací průkazy. Pro řidiče však stejně jako na všech ostatních pracovištích 3G pravidlo platí, řekl Thomas Oppermann, prezident Spolkového svazu taxislužeb a půjčoven vozů.
Pokud však nastoupíte do taxíku, musíte mít roušku. Tak a my jsme zmiňovali s Pavlínou i home office a pracoviště, tak jestli ještě, tak vám ještě prozradím, jak to nyní probíhá v Německu na pracovištích. S novým zákonem o ochraně před infekcemi je od středy, tedy ode dneška, opět povinná práce na home officech, tedy práce z domova. Pravidlo 3G platí na pracovišti, kde jsou proto dobré důvody. Co ale musí nyní zaměstnanci a zaměstnavatelé vědět? Spolková rada v pátek jednomyslně schválila pozměněný spolkový a státní zákon o ochraně před infekcemi, takzvaný Infektionsschutzgesetz. My ho známe i pod pseudonymem zmocňovací zákon. Zákon mimo jiné počítá od středy s návratem zaměstnanců do home officeu. Ti, kteří z oprávněných důvodů nemohou pracovat z domova, musí v práci dodržovat pravidla 3G. A zde jsou odpovědi na nejdůležitější otázky. Kdo musí v Německu pracovat z domova? Na první pohled platí totéž, co u posledního povinného nařízení o home officech z 23. dubna 2021, jehož platnost vypršela 30. června. Podle nového zákona o ochraně před infekcemi jsou zaměstnavatelé povinni dát zaměstnancům provádějící kancelářské práce nebo srovnatelné činnosti možnost pracovat z domova, pokud neexistují závažné provozní důvody. Takové důvody by mohly existovat, pokud by jinak byly provozní procesy výrazně omezeny nebo by nemohly být vůbec udržovány, například přepážkové služby pro nezbytné kontakty se zákazníky a zaměstnanci nebo úkoly oprav a údržby. Zaměstnanci jsou naopak povinni pracovat z domova, pokud z jejich strany nejsou důvody. Podle paragrafu 28b nového zákona o ochraně před infekcemi se to týká pracovišť, kde nelze vyloučit fyzický kontakt mezi zaměstnavateli a zaměstnanci nebo s třetími osobami. A já jen připomenu, že ta novela toho Infektionsschutzgesetz, toho zákona o ochraně před infekcemi, na základě této novely, již vláda německá nemusí vyhlašovat nouzový stav, může tato nařízení a opatření vyhlásit kdykoliv, kdy se jí v podstatě zlíbí. No a jaké jsou výjimky pro home office? Povinnost pracovat z domova existuje pouze tehdy, pokud neexistují žádné pádné důvody, které by tomu bránily. Z pohledu zaměstnavatele sem patří například provozní důvody, které vedou k výrazným omezením v provozních procesech. Co přesně pod to spadá, je však často nutné objasnit případ od případu. Zaměstnanci naopak nejsou povinni pracovat z domova, pokud to doprovází nepřiměřené okolnosti, například z důvodu omezeného prostoru, hluku nebo jednoduše proto, že nejsou splněny technické požadavky. Jak funguje dnes 3G na pracovišti, toto pravidlo 3G? Oproti prvnímu home office nařízení nově platí i 3G pravidlo v práci. Podle paragrafu 28b zákona o ochraně před infekcemi můžete ve firmě z jednoho z výše uvedených důvodů nadále pracovat, ale poté musíte být buď očkováni, uzdraveni nebo mít negativní koronatest. To musí očkovaní a rekonvalescenti prokázat, například buď to žlutým očkovacím průkazem, očkovacím průkazem přes aplikaci nebo dokladem o uzdravení. No a neočkovaní lidé, kteří nemohou pracovat z domova, musí svému zaměstnavateli poskytnout každodenní test nebo maximálně 48 hodin starý test PCR.
Je také možný autotest na místě pod dohledem zaměstnavatele. Zaměstnavateli hrozí pokuta, pokud nebudou ve firmě dodržována pravidla 3G. Za účelem kontroly je poprvé také povoleno dotazovat se na stav očkování zaměstnanců. Co dalšího platí pro zaměstnavatele v rámci schématu pravidel 3G? Zaměstnavatelé jsou odpovědni za kontrolu důkazů před vstupem na pracoviště. Společnosti by měly denně kontrolovat a dokumentovat pravidla 3G. Jakmile zaměstnavatel zkontroluje a doloží potvrzení o zotavení nebo očkování, mohou být příslušní zaměstnanci z denních kontrol vyloučeni. Zaměstnavatelé by také měli nabízet bezplatné testy alespoň dvakrát týdně. Podnikatelské asociace vidí velké úsilí pro firmy. Nový testovací režim staví naše společnosti před velké výzvy, říká Stefan Kempeter ze Sdružení zaměstnanců BDA. Předpisy o prokazování stavu vytvořily právní jistotu. Předpokládaná možnost ukládání dat omezuje byrokracii. Co se stane, když zaměstnanci nebudou na pracovišti dodržovat 3G pravidla? No, v případě porušení nesou zaměstnanci důsledky. Neočkovaní zaměstnanci, kteří nepřinesou platné důkazy, tedy testy, a odmítnou se i podrobit testu, nemají povolen vstup do areálu nebo na místo na pracoviště. Zaměstnavatel tedy v tomto případě nemusí vyplácet žádnou mzdu, protože zaměstnanec nemůže vykonávat žádnou práci. To říká právník Gunnar Roloff. Předseda zaměstnavatelského svazu Gesamtmetall Stefan Wolf v televizním vysílání Bild Live řekl, že pokud to zaměstnanec delší dobu odmítne, nemůže naplnit smluvní pracovní podmínky. Pak může zaměstnavatel ukončit smlouvu bez výpovědní lhůty. Jaká je kritika těchto nových předpisů? Specifikace mohly být jasnější, to říká Stefan Brink, pověřenec pro ochranu dat Bádenska-Württemberska. Je zde velký prostor, například zda musí zaměstnavatelé denně kontrolovat všechny zaměstnance nebo zda stačí namátkové kontroly. Není také jasné, zda jsou dostatečné vizuální kontroly, vytvářejí se seznamy nebo je nutné srovnání s občanským průkazem. Nejasnost jde na vrub zaměstnanců, kritizoval Brink. Čistá implementace do středy, tedy do dneška, by nedávala smysl. Zaměstnavatelé si také stěžují na termíny zavedení, a to zejména v odvětvích, ve kterých bude realizace pravděpodobně obtížná, jako je stavebnictví nebo například úklid budov. Rozsáhlé kontroly, například u pracovníků na směny ve výrobě, je obtížné realizovat během několika dnů. To říká Kai Beckmann, prezident Spolkového svazu zaměstnavatelů v oblasti chemikálií. Chceme také předcházet dopravním zácpám u bran továren, které by mohly vést k infekcím. Zároveň musí být směny ve výrobě plně obsazeny. Mluví o šílené složitosti. Tak a nejen Rakousko, ale i část Německa se ponořuje pomalu, ale jistě do úplného lockdownu. Tak například Bádensko-Württembersko dalo do lockdownu 3 okresy. Nemělo by to skončit, proč se některé regiony stejně zavírají? Tyto otázky pokládá německý deník Bild. Omezení vycházení, úplné uzavření škol a jeslí, plošné zákazy či omezení cestování, ubytování, restaurací, demonstrací, shromáždění či bohoslužeb, plošné uzavření nebo omezení obchodu a provozoven, zákazy sportu. To vše již nemělo být do budoucna podle prohlášení SPD, Zelených a FDP vlastně možné. Jenže
Bádensko-Württembersko, jakožto jedna ze spolkových německých zemí, nyní na noc uzavírá 3/4 pro neočkované lidi. Kvůli mimořádně silnému nárůstu koronaviru je povoleno neočkovaným lidem ve 3 okresech. Jedná se tam o Schwarzwaldbahr-Kreis, Ostalbkreis a Biberach. 7denní incidence je tam 606, 702, 631 od pondělí v noci, tedy od 21 až do 5 hodiny raní. Tak v této době mohou opustit své domovy pouze z dobrého důvodu, například z naléhavých lékařských a pracovních důvodů. Takže nenaočkovaní musí zůstat v každou noc od 21. hodiny večerní do 5. hodiny ranní doma ve vyjmenovaných krajích. Platí 2G. Vstup například do restaurací, hotelů s výjimkou obchodních, cestujících a maloobchodu je od pondělí povolen pouze očkovaným a uzdraveným. Pravidla pro kina, muzea, koupaliště, restaurace a kavárny i pro většinu dalších veřejných akcí již platí. 2G+, platí také v barech, klubech a na diskotékách. 2G znamená pouze tedy očkovaný nebo uzdravený. Z tohoto omezení přístupu jsou vyňaty obchody a trhy, které slouží základnímu zásobování, jako jsou obchody s potravinami, lékárny, benzínky a poštovní úřady, balíkové služby a banky, jakož i společnosti poskytující služby blízké tělu. Školáci musí od středy opět nosit roušky. Kromě toho platí omezení kontaktu pro neočkované osoby. Můžete se setkat pouze s jednou další osobou sami nebo jako domácnost. Situace je vážnější, než kdy v této pandemii byla, řekl ve čtvrtek večer po konferenci na schůzce spolkových zemí o koronavirové politice premiér Winfried Kretschmann, samozřejmě, že je ze strany zelených. No, Schleswitsko-Holštýnsko, další spolková země Německa, vláda na severu Německa v sobotu zavedla přísnější koronavirová pravidla. Nařízení o koroně přijaté kabinetem od pondělí vylučuje lidi bez očkování proti COVID-19 z velké části veřejného života. Základní princip zní, 2G, tedy očkovaní uzdravení, platí pro volnočasové akce. 3G, očkovaní uzdravení nebo testování, pro profesionální akce a pro mládež. Neočkovaní lidé již nesmějí navštěvovat interiéry volnočasových zařízení a restaurace. Děti do 7 let včetně a nezletilí studenti, kteří jsou pravidelně zkoušeni ve škole, jsou od těchto pravidel osvobozeni. A studenti si musí ve třídě znovu nasadit roušku. Ne více než 10 neočkovaných osob se nesmí účastnit soukromých vnitřních shromáždění. Stále existují výjimky pro děti ve věku do 14 let. A jak je na tom další spolková země Durynsko? Ještě před rozhodnutím této koalice vítězných politických stran zavedlo Durynsko model 2G s ohledem na koronavirovou situaci v zemi. Ale nemocniční incidence zůstává top v celém Německu. Durynský premiér, komunista Bodo Ramelow, oznámil, že chce implementovat rozhodnutí spolkové a zemské vlády o ochraně před infekcemi. Plus, mělo by se prověřit, zda by se v Durynsku dalo uvažovat i o plánovaných saských plánech na přísnější pravidla. Nová korona nařízení ve Schleswitsku, Holštýnsku platí do 15. prosince. Totéž činí Bavorsko a Sasko. A to není náhoda, protože trvající epidemická koronavirová nouze, která je mimo jiné právním základem pro omezení kontaktů, 25. listopadu sice končí, to je tedy ten nouzový stav,
ale pro přísná opatření existuje 3týdenní přechodné období. Pro spolkové země by měly být stále platné nejpozději do 15. prosince, což znamená, teprve nyní mohou tvrdě zakročit. No a umožnil to kompromis, na kterém se spolkové a zemské vlády dohodly v kole s výkonnou kancléřkou Angelou Merkelovou a kandidátem na kancléře za SPD sociální demokraty Olafem Scholzem. Zákon má být vyhodnocen za 3 týdny a v případě potřeby vylepšen. Jedná se opět o ten Infektionsschutzgesetz. Premiéři zemí uvedených Unii opakovaně potvrdili, že nový soubor nástrojů příliš omezuje možnosti zemí. Co je zarážející, mnoho vedoucích představitelů spolkových zemí nadále argumentuje 7denním výskytem. Předseda vlády a kancléřství se ve čtvrtek na korona summitu dohodli na nových limitních hodnotách nemocnic, takzvané míře hospitalizace s hodnotami 3, 6 a 9. Tyto hodnoty nyní vlastně určují náš každodenní život. Vyplývá to z počtu hospitalizací na 100 000 obyvatel během 7 dnů a může tak poskytnout informace o vytíženosti nemocnic v regionech. V závislosti na tom, jak vysoká je míra hospitalizace ve spolkové zemi, by měla platit různá opatření. Prostředky jsou koronavirová, opatření jsou nyní založena na počtu lidí, kteří musí být kvůli koroně ošetřeni v nemocnici. No a také to znamená, výskyty již nejsou rozhodujícím kritériem, jak mnoho odborníků již dlouho požaduje. Index hospitalizace je nyní rozhodujícím faktorem, řekla kancléřka Angela Merkelová na tiskové konferenci po konferenci premiérů spolkových zemích. No a po 15. prosinci už by tvrdá opatření neměla být proveditelná. 25. listopadu vstoupí v platnost plány nové koalice schválené spolkovou radou. Tato omezení jsou stále ale možná zavést za stávajících předpisů. Jedná se o omezení kontaktů, distanční předpisy, to jsou ty rozestupy, omezení kapacity, například požadavky na počet návštěvníků akcí, požadavky na nošení roušky, přístupové předpisy pro očkované a rekonvalescentní, to je to pravidlo 2G, nebo testované, to je pravidlo 3G, hygienické požadavky na firmy, požadavky na provoz škol, sběr kontaktních údajů v restauracích nebo na akcích. A nově k tomu celoplošně po celém Německu potom přibudou 3G na pracovišti, povinnost domácí kanceláře, tedy home office, 3G v dopravě, povinné testování v domovech pro seniory nebo na klinikách. Pro omezení je pak rozhodující i 3stupňový nemocniční výskyt. Takže tyto nařízení a pravidla mohou vydat buď to zemské vlády nebo vláda spolková i bez nouzového stavu. Na konci letošní zimy bude každý v Německu očkován, uzdraven nebo mrtev. No a EMA schvaluje vakcínu pro malé děti. Německý ministr zdravotnictví Jens Spahn se snaží rozptýlit výhrady k vakcíně od Moderny. Podle ministra zdravotnictví bude do konce prosince k dispozici dostatek dávek vakcín od Moderny a BioNTechu určený pro přeočkování. Nic nezdržujeme, zdůraznil potom Spahn. Spolkový ministr zdravotnictví Jens Spahn si je jistý, že do konce letošní zimy bude pravděpodobně každý v Německu, cituji, očkován, uzdraven nebo zemře. S ohledem na vysoce nakažlivou variantu Delta proto naléhavě doporučuje znovu očkování, což řekl Spahn v Berlíně. Spahn byl potěšen, že německá očkovací kampaň znovu začala. Mnozí se rozhodli pro přeočkování, sdělil Spahn.
Podle Špána Němci v současnosti nejčastěji volí vakcínu od německého výrobce BioNTech. Jen na začátku týdne má být do Německa dodáno 6 milionů ampulí pro zajištění dodávek. Ty se musí spotřebovat, uvedl dále Špán. A toto dobře poslouchejte, vážení posluchači, protože z tohoto článku pochopíte, proč je takový tlak na to očkování. Špán prohlásil, ty se musí spotřebovat. Špán zdůraznil, Moderna je dobrá, bezpečná a velmi účinná vakcína. Bohužel vznikl dojem, že se doporučoval tento preparát pouze z toho důvodu, že by mohlo dojít k očkovacím prolukám. To je jeden z aspektů, ale rozhodující je, že se sklady BioNTechu vyprázdní tak rychle, že od příštího týdne už dočasně nebudeme schopni poskytovat více než 2 až 3 miliony ampulí týdně. Každý, kdo má možnost chránit sebe a ostatní jednou ze dvou vakcín, by to měl také udělat, pokračoval Špán. Prezident institutu Paula Ehrlicha Klaus Čichutek na tiskové konferenci také připomněl, že oba přípravky jsou schváleny pro přeočkování a jsou si rovnocenné. Moderna je v současnosti podle Cichutka doporučována lidem ve věku 30 let a více. No, Špán tvrdí, že k dispozici je dostatek vakcín. Všechno, co máme, bude samozřejmě doručeno. Nic nezdržujeme, zdůrazňuje Špán. Podle toho bude do konce roku k dispozici 24 milionů dávek vakcíny BioNTech. Do konce roku 24 milionů dávek vakcíny BioNTech. Pokud se do té doby uskuteční 25 až 30 milionů očkování, jak bylo plánováno, většinu z nich lze provést také německým preparátem, tedy tím BioNTechem. Navíc je tu Moderna. Ve skladech už je k dispozici 16 milionů dávek na přeočkování. Podle Špána jich do konce roku bude až 26 milionů. Takže vážení posluchači, v Německu bude 4 do konce roku 24 milionů dávek vakcíny BioNTech a 26 milionů dávek vakcíny Moderna pro přeočkování. Očkovací plán se musí plnit. S celkovým počtem 50 milionů dávek je dostatek vakcín pro všechna nadcházející očkování. Špán navíc připustil, že omezení dodávek vakcín BioNTech do německých lékařských praxí způsobuje problémy. Jsem si plně vědom toho, že tento krátkodobý výpadek znamená pro mnoho angažovaných pomocníků na místě, v ordinacích a očkovacích centrech mnoho dalšího úsilí a stresu, řekl Špán. Plánované procesy a postupy se musí změnit a musí se hodně předělávat. Vím to a také mě to mrzí. Špánovo ministerstvo v pátek oznámilo, že maximální množství vakcíny BioNTech by mělo být omezeno na 30 dávek týdně na lékaře. Existuje také rezerva pro očkovací centra. Očkovaní si ptají mnohem více na produkt BioNTech Pfizer než na koronavakcínu od konkurenční Moderny. A nyní pozor, teď by měli zbystřit všichni ti, kteří jsou rodičmi a mají děti. Pokud jde o vakcínu pro děti, Špán řekl, a to je relevantní i pro nás, Evropská unie obdrží dodávku kolem 20. prosince. Schválení dětské vakcíny by mělo proběhnout do konce týdne. Zde je ale potřeba jiná průběžná doba než u dobře zavedeného systému vakcín na trhu, uvedl ministr Jens Spahn. Pak dostaneme najednou 2,4 miliony ampulí pro děti ve věku od
5 do 11 let. To už pokrývá velkou část poptávky. Spolková vláda očekává další dodávky na začátku roku 2022. Takže tady je naprosto evidentní a jasné, že EMA, tedy Evropská agentura pro ty léčiva, takže nyní momentálně již schvaluje vakcíny proti koronaviru pro děti ve věku od 5 do 11 let. A jak jste mohli slyšet, německý ministr zdravotnictví Jens Spahn již objednal najednou 2,4 milionů lahviček této vakcíny pro malé děti. No a naskýtá se otázka, zdali bude očkování povinné. Minister zdravotnictví Spahn navíc řekl, že povinné očkování podle něj čtvrtou koronavirovou vlnu nezlomí. Místo toho by bylo nutné omezit kontakty a provést přeočkování. Stát musí jednat rozhodně a regulovat to, co je naléhavé. Nicméně vidí morální a solidární povinnost nechat se očkovat. Jinak tady se opět v Německu rozjel byla taková propaganda, se kterou jsme se setkávali velice často, spojená se slovem solidarita. Státy východní Evropy musely být solidární ze státy západní Evropy, co se týkalo migrantů. Všichni museli být solidární s pomocí, všichni prostě nyní se všichni musí solidárně ze solidarity nechat očkovat. Osobně, pardon za tento výpad, ale osobně jsem na toto slovo těžce alergický. No ale dál k článku. Leif Eriksander, vedoucí výzkumné skupiny pro infekční imunologii a výzkum vakcín v Berlin Charité, varoval před 5., 6., 7. vlnou, pokud se dospělí nenechají očkovat. To opravdu nikdo nemůže chtít, řekl imunolog. Každý se musí očkovat. Infikování se virem není alternativou, podle pana virologa. Tak a krátí se nám bohužel čas, takže rychle k dalším zprávám. V některých německých spolkových zemích ani očkování nestačí. Vánoční trhy jsou zakázány. V severním Porýní, Vestfálsku, Sasku, Anhaltsku, Berlíně, Bavorsku, Bádensku, Württembersku, Braniborsku, Durinsku, Mecklenbursku, Předním Pomořansku a Hesensku byla v úterý, tedy včera, rozhodnuta a oznámena přísnější koronavirová omezení, zejména pro lidi bez té takzvané kompletní ochrany očkováním. Na diskotékách, v klubech a na karnevalových oslavách platí nová omezení i pro očkované a uzdravené. Kromě očkovacího průkazu musí každý předložit i aktuální negativní koronatest. Takže i když jste očkovaní a chcete plně očkovaní a chcete jít v Německu na diskotéku, do klubu, na karneval, tak musíte stejně se nechat testovat v těch zmíněných spolkových zemích. Bavorsko, kde sedmidenní výskyt nyní celostátně vzrostl na 645, což by podle předchozího článku nemělo být rozhodující, dokonce zcela uzavřelo své kluby, diskotéky a bary. Pro zbytek pohostinství platí také zákaz vycházení od 22. hodiny. Navíc platí celostátní pravidlo 2G v mnoha oblastech, kulturní a sportovní akce, veletrhy, konference, zoologické zahrady, lázně a lanovky.
dokonce 2G+, očkovaní a testovaní lidé musí mít také aktuální negativní výsledek rychlého testu. Takže rozhodně očkování svobodu nepřineslo. Opatření, která premiér Markus Söder zdůvodnil ve svém vládním prohlášení zemskému parlamentu takto. Ačkoliv má Bavorsko jeden z nejlepších zdravotnických systémů v Německu i ve světě, hrozí úplné přetížení. Söder proto bavorské vánoční trhy úplně zrušil a okamžitě tak rozpoutal debatu. Renomovaní výzkumníci aerosolu Gerhard Scheuch a Christoff Asbach považují toto opatření za kontraproduktivní. Proč? Z aerosolově fyzikálního hlediska nedává zákaz vánočních trhů absolutně žádný smysl. Velmi málo infekcí se totiž odehrává venku, říká Scheuch pro německý mainstreamový deník Welt. Asbach se dokonce obává, že všeobecné uzavření bude stále více vést k tomu, že se lidé budou scházet v uzavřených prostorách, což výrazně zvyšuje riziko infekce. Šlesvicko-holštýnský premiér Daniel Günther na začátku týdne v rozhovoru pro Welt podobně prohlásil, cituji, v jeho státě by tedy vánoční trhy nezakázal. V Durinsku, kde jsou také zrušeny vánoční trhy, je kritika z několika měst velmi hlasitá. V reakci na dramatickou situaci není přiměřené zakazovat akce pod širým nebem pro očkované a zotavené lidi, zatímco neočkovaní lidé nekontrolovaně slaví ve svých párty sklepích, říká Katia Wolf, primátorka Eisenachu. No a Petr Kleine, primátor města Weimar, říká, proč svobodný stát přichází se zákazem vánočních trhů pouze tehdy, když jsou zcela zřízeny, nelze... Všichni prodejci jsou ochotni převzít zodpovědnost pro nezbytná hygienická pravidla. Pokud se teď budete muset znovu zbalit, ještě více to podkope důvěryhodnost a přijetí boje proti pandemii. Tak, vážení a milí posluchači, bohužel čas se nám nachýlil ke konci. Mně tady zbylo ještě pár zpráv, ale nebojte se, nepřijdete o ně. Jak jsem na úvodu zmínil, určitě je zahrnu do pátečního vysílání. Co se týče pátečního vysílání, tak bohužel bude ze záznamu, já ho budu muset předtočit, protože z osobních důvodů tento pátek nebudu moci živě vysílat, tudíž bude bohužel bez účasti, přímé účasti vás posluchačů, což mě mrzí na oplátku za to, ale bude tento dvouhodinový pořad nabitý samými informacemi, takže já doufám, že se vám bude páteční vysílání líbit. No a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěkný a příjemný dobrý večer a jak říkám, v pátek se spolu uslyšíme, i když tedy já budu pouze se záznamu. Takže pěkný dobrý večer.